Podle návrhu 7 senátorů by zubaři z třetích zemí mohli nově pracovat v Česku pod dohledem jiného stomatologa. Na doplnění zkoušek by měli 3 roky. Změna by mohla platit od příštího roku. S tímto krokem ovšem nesouhlasí prezident České stomatologické komory Roman Šmucler. Podle něj jde o snahu obejít zákony.